Ahoj Freak, zdraví vás Defy u 8. části Let's Play na hru Harry Potter Lego ročník 1. až 4. A já si myslím, že jsem asi přišla o animačku, která bohužel proběhla, když jsem zmačkala Enter v minulé části a už se mi nenačetla, takže vám akorát řeknu, že Quirrell někam odcházel nahoru s věcma po schodech a byl takovej divnej, takže možná, že jdeme za ním, netuším. Co tady jako máme dělat? Hello buddy. Okay. Jdeme za ním, no, to je ono, Quirrell. Jdeme za ním prostě. Pupínek jeden, blbý. Teď už se ale asi blížíme ke konci první části. No prvního ročníku takhle, ne? První části a prvního ročníku. You freaking bastard. Sakra, zbudil nám péska. Dobře, Roné. I don't know what to do when my money's spent. Thank you! Ah! What the fuck am I supposed to do? Ještě chceme něco, dětku. Mám si plášť. A necítí. On mě odval. Co mám dělat? Hermiono? Jak se klepou? Oni se klepou. Wingardium Leviosa, vezmi to do ruky, dělej. Vezmi to, co ti hodil do té ruky, dělej. Serč mě. To je blbá. Hermes si šla provětrat. Já nevím, co mám dělat. Možná, že každý musí od toho pána něco chtít. Nevezmu někdo. Co prašivka? Není taky vodvoje. Co mám tak dál, ten člověk? Nějaká napověda? Hermino, uhni, s tím tady překážíš. Já vůbec nevím, co mám dělat. Absolutně ne. No, fajn. Co to je, kakčinka? No, tak to nám fakt pomůže, jako. Hermino, udělej něco, sakra, jsi chytrá, ne? Pipík! Já tady máš pipík! Já nevím. Upsky tam. Dovnitř, do ní. Ne, to nejde. Harry, ty vole, ne... Co to je ty vole s tou kačenou? Bože můj, jako. Nemáš kačenku, na? Tak, píčka si kačenku. Namka, nami. Jak se smějou ještě. Tak jdeme, šup, Hermes. Rychle. Musím to do píska. Tak to se pořídí. Jibí. Krásná hudba. She's sleeping, nebo he is sleeping. I don't know. Jdeme, hopsky. Jebej! Oh Jesus, oh fuck. Rona, zachraň. Neměli se o ně ale nechat?
spustit? Tam do toho? Tady nějaká truhlička. What next? What next? Jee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 
Mirem! Oh gosh, oh gosh. Oh. Asi se budeme projíždět a hledat nějaký klíč. Ten největší. Tam vidím koště. Harry? It is your turn. Teď já nevím, který budeme potřebovat, jako jo, ale... Harry. Potřebujeme tady tohle. Harry? Potřebuješ už jít asi... se vyspat. Oh, sorry. Sorry, Rone, sorry, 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 kámo. Čížeš, proč na mě furt útočíš, jsi blázen? Už ti hráblo? Ne. Ne. Co to udělala? Tak, jsem to rozhodl asi nic. Třeba to koště. Okay. Hopsky. Ne. Rone, Hermione, sakra, fix. Teď já nevím, který ale potřebujeme vzít. Jebej, tak než se naučím, jak se létá nahoru. Tak se třeskají blesky. To je tajemná hudba, slyšíte to? OK. A už jsem. To bylo sakra dělat, ale... O, čekat. Myslím, že potřebuji prostě jenom vyletět sem. Teď se skočit, teď zlikvidovat. Ne! Tohle. OK. Já jsem jenom někoho zachránila. No, fajn, jako, to jsem vůbec nepotřebovala, že jo. Tak jdeme dál, jedem. Jedem, ti říkám. Už dál nemůžeš nahoru, tak já nevím, co mám. Tak jo, tak jdeme. Hele, honička, honička, už začíná. Museli strašně napínat jako v tom filmu. Sakra. Vymrchy. A máme ho, finally, yes! No a teď co s tím, tak klíče kráva. Hermiono, můžeš mi poradit? Tak, budeme potřebovat tohle určitě. OK. Tady je vlastně ještě malinký klíček, možná, že... Já bych ho docela chtěla. A já nevím, kde ho vzít. OK, nebudeme se pouštět do žádných větších akcí. Ten by totiž šel do té truhličky, to je zcela jistě. A nebo tamhle, nebo nešel? Já nevím. Šachy! Pardon, Hermes. Já se strašně, já šachy nerada hraju a nevím, tohle se tak prostě zvládnem. OK. No tak mě pošlo. To stále nezvládnu udělat. Oni mě vyvražděj. Hele, tak počkat.
jsem řekl, že chtěl zabít tenhle, ale... Já nevím, jak mám rozjet tu věž. Oh shit, ona se do ní má nasednout. Asi. I don't know how. Oh shit. OK, už to mám. Au! Já si myslím, že to prohrám tohle. Šachmat nebo já nevím, jak se tomu říká. Ještě tady koník. Potřebujeme jenom uvolnit cestu. Ne, ona se tam nepustí. Pustí? Ježiš! Harry! Ne, ona se tam to prostě neotevře, musím zabít. Ty mrdéčky tady. Tak běžte! To už máte asi prohraný. Běž. Ty taky. No, on je na řadě. OK. Jenomže oni se přibližují tyhle. Tyhle král. Co to dělám? Jipiii, můžu se stavit. Hermiono, můžete se stavit. Já si mám srandu. Tyhle můžeme znovu se stavit. To je podvod, ale... Tak to vypadá na dlouho, tady to dlouho opravdu. Běž ty. Kdo si říká o slovo? Ona. Fajn. Oh shit. Oh shit. Prohráli jsme? Ne, vyhráli jsme? Já to nechápu. Pochopí někdo šachy? Já jsem hrála jako malá, totiž opravdu neumím. Vím, čím se táhne a jak, ale... Pardon. Ježišmarja, animačka, pčíla. Pardon. Zrcadlo. Kámen mudrců. Voldemort, plameny. Souboj. A kde jsou tyhle tvary? Oh shit, oh shit. To jste velmi napínavé už. Ah! Nech nás! Oh. Oh shit. On je zabije. To je jak vláře tohle. Ah! Ah! No. Jsme mrtví. Kdáme... Avadu Kedavru. Počkej, vezme si ten plášť neviditelný, třeba ti to pomůže nějak. Harry, dělej! Hermionu, tam kosej! No? Hermiona je mrtva. Já nevím, jak mám Quirrella. Dělej pál po něm, ne? Bože, ty jsi tak stupidní idiot. Bože! Já nevím, co mám dělat. Já se snažím, jo, ale... Ale pálím úplně někam jinam, než bych asi měla. Aha, tady něco je, počka. Kurak Hermes. Vypadá ten Hermiono. To potřebuji dostat k tomu zrcadlu. Oh gosh.
Ty jo, ten ji dává. Voldemort, Voldemort, oh, Voldemort. Teďka jsem věděla, co mám dělat. Možná to je jednodušší. Jo, aha, to zelený Avada Kedavra. Tak on na nás tak, takhle. Tak mi ano, pojdeme domů. Promiň, co jsem na tebe zautočil, Hermes. Já nevím, co jsem dělal. Jak to bylo? Já jsem uhnal tím... Trefala jsem ho. Já jsem ho trefala poprvý. Oh shit. Rozbil mě. Jak to, že on má tolik? Tyjo. Já musím k němu co nejblíž. Že mě odhání. Je to smrdéček. Hej. Shit! Když se zamířím, tak on... No, a ještě Eva... Co to jsem vzít ten plášť na sebe? Jestli mě to vidí nebo ne? Já si myslím, že ne. Jo, vidí mě. Protože to je Voldemort. Ten vidí skrz ten vizuální plášť. To mě tam, ale ne do něj, to je vedle. Chci ho zaměřovat nebo ne? Jak to furt on má prostě tolik těch srdíček, it's not possible. Já si myslím, že jedno jsem ho zasáhla, ale... Kdo mě tam Hermiona přinesla k němu? Asi mi tam může pomoct i ona. Já už to chápu! Wow! A teď nejde musel pálit, že jo? Aha! Fajn. Okej, aspoň víme už způsob, jak to udělat. Teď Hermes se dostane... Fajn. Pojďme do něj. Sakra. Hermes! Do něj! A jsem se asi musí dostat Harry, ne ty? Aha, fajn. Tak víš co, Harry, pojď. Harry je mrtvý? Aha, už je živý. Tak teď on musí dostat tu Avadu. A ne, to prdě, ale on nemá nastavený strany kouzla, co se vyhýbá. Tak, pojď Harry! A co teď? Tyva, tak co to mělo znamenat? Já nevím, co mám dělat. Shit. Tak to nevím už teda vůbec. Ale chápu, že jsem musela se dostat k němu. A zabít ho. Jo, šáhnu na něj! No jasnačka. Okej. Okay. Pro jeho to pálí. No. Teď je to ještě drsnější než předtím. Gosh. Pojď ty. Smrdečku.
Ty vole, já jsem blbá. Já na něj musím stáhnout. Tady máš! Jibí! To mě baví. A to mě nebaví. Ty ošklivý hnuse. Zabil si Harryho rodiče. Pojď ty kvirele. Napůl s Voldemortem. Vy teplý bratři. Au! Au! To bolí. Pošli nějakou zelenou. Pojď. Okay. Sáhnu na tebe. To je strašně vtipně udělan. Oh gosh. Tak. A dokončili jsme level. Já si myslím, že ještě asi se podíváme na aby jsme nepřišli se o animačku. Necháme se načíst body. To jsem napínavý. A asi za sebou máme první ročník. Quirrella jsme zvládli, ale zase než jsem na to přišla, jak to bylo těžký. As usual. Tak, continue story. Určitě chceme vidět závěrečnou animačku. To si zasloužíme. Oh, Harry, nemocnic. Perfecto, velento. Kratina. No fine. Jak jako? To byla první část. Tě chci druhou, teda první rok. Dal jsem enter, má 8,6%. What the fuck is that? No, tak to nepotřebuji vidět. A kotlik. Nic se nám načítá. The Leak Cauldron. Nevím, co to je, nevím, proč jsem tady, ale můžeme začít tady druhý rok, každopádně teď ještě ne, nezačneme ho. Už jsem se zlekla, že to je fakt konec. A tady můžeme sbírat různé body a tak se občas tady porozlídnout. Je to děravý kotel. Každopádně já se s váma rozloučím, doufám, že se vám ta část líbila. Co to je? Oh, to je hustý. Nevím, na co to je. Každopádně, mějte se úžasně, skvěle, krásně, dejte mi palce nahoru, nebo se mě přejdete do odběru, jestli mě ještě nemáte. A příště zase ahoj, a to už budeme ve druhém ročníku. Hell yes! Ahoj!